Čau čau, vítejte na kanále Lone Ricky a já vás vítám u mého úplně prvního videa a dneska si upneme na hru Meadow a ukážeme si tutoriál, jak získat všechna zvířata, protože hodně lidí, jsem si všiml, hledá na internetu how to unlock all animals. Takže dneska si ukážeme, jak vlastně otevřít ta všechna zvířata. Už můžete vidět, že já mám lince. Hnedka vám to ukážem a můžeme se pustit rovnou do hry. Tak jo, já jsem zpátky a já vás vítám zpátky ve hře Meadow a teďka si ukážeme, jak otevřít všechna zvířata. Ještě jsem vás chtěl upozornit, že se vám celkem hodně protrhne kocička, protože to něco stojí a na Steam, a je to na Steamu, takže pokud máte koupenou hru Meadow na CDčku, což já nevím, tak nevím, jestli vám to půjde, ale na Steamu 100%. Já už jsem si to odzkoušel a ještě vám ukážu, jak získat tady tyto řevy, jako je například tento. Jenom si tady odsednu a tento řev. Teď si právě ukážeme, jak získat tyto vlastnosti, jako třeba založit campfire, nebo tento řev, anebo získat mládě lynx, anebo samotného lynxe, medvídka a tak dále. Můžeme se hnedka vrhnout na to, jak to získat. Tak, a jsme na stránce, na které se tato hra dá koupit. Pokud chcete jezevce, tak musíte si koupit Shelter 1, což stojí 10 €, a pokud si koupíte soundtrack, tak s ním můžete třeba řvát, jako já s Lynxem. Víte, jak jsem vám to ukazoval předtím. Tady máme Shelter 2. V Shelter 1 jste měli jezevce. V Shelter 2 máte naopak Lynxe. Lynx je ten jezevec, kterého jsem ukazoval na začátku. A vlastně tato hra je o tom, že se staráte o mláďata, chodíte, krmíte je, lovíte zvěř a tak. Nádherný obrázek. A já mám ten řev díky Shelter soundtracku. Je to super. Já jsem si to kupoval všechno ve slevě. Stálo to dohromady 10 € se vším. Já jsem si to kupoval a je to podle mě super. Určitě, jestli hrajete Shelter taky prostě několik hodin se nebo jenom pár, tak to je jedno. Tak si to kupte, ne kvůli té hře, protože ona je strašně krátká, jo, upozorňuji, že je krátká, takže pokud si to chcete koupit jenom kvůli tomu zvířeti, tak se rozmyslete. A pokud chcete ještě toho medvěda nebo mládě rysa, tak musíte napsat do vyhledávače Paths of Shelter 2 Game a vyjede vám tady toto. Toto je hra také, která vám přidá několik možností a díky ní se vám otevře medvěd a mládě rysa, promiňte, já moc teďka ještě nemůžu. Takže medvěda a mládě rysa, promiňte. Stojí to teda jako celkem dost, teď je to ve slevě a jestli chcete ještě jak vidět, jak otevřít orla, tak určitě zůstaňte. No a na závěr bych vám řekl pár základních informací. Videa bude vydávat i celkem pravidelně, pokud bude zrovna vhodná doba. Na kameru natáčet nebudu na webkameře, ale hlavně budu takové ty jakoby tutoriály dělat pomocí této hry, že budu běhat a tak. A pokud chcete ještě vidět, jak otevřít toho orla, tak je to opravdu velmi obtížné, protože musíte koupit od každé hry, musíte mít Shelter 1, Shelter 2, Paths of Shelter, Patter Edition. A pokud budete mít všecko od autora tady takovýchto her, jako je právě tento Shelter 2, tak otemknete orla, který se vám zpřístupní hnedka, jak si tyto hry zakoupíte. Hned jak si tyto hry zakoupíte, tak už je budete mít v nabídce, takže nic nemusíte dělat, stačí si koupit hru a můžete hnedka hrát za své zvíře, jako já.
co? Opravdu doporučuji si tyhle Linkse koupit. Je strašně super. Můžete spolu být na měsíc a je to strašně super, ale strašně. No nic, tak já to ukončím, já si ještě chvíli zahraju a pokud chcete vidět let's play, tak určitě napište do komentářů a dejte like. Já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.